No, máme tady druhý den našeho moravského putování a jsme v Hodoníně. My jsme se tady vyspali, dali jsme si snídani a teď jsme zpátky na nádraží. Nádraží je poměrně velikánský, tady je taková jakoby hlavní budova. A tamhle vzadu je trošku menší, kudy je přístup k vlakům. A tadyhle zůstala stát ta nádherná žehlička, která tady byla včera ve společnosti. Ještě ty bardotky a belgičanky IDSácký, takže jsme rádi, že nám tady zůstala. No, a tadyhle ještě na druhou stranu je takový jakoby žranžír, ale tady toho moc není zatím. No a my uvidíme, dneska už se budeme směřovat zpátky na Prahu, takže teď budeme v Hodoníně a potom postupně se budeme přibližovat asi zpátky k Přerovu a Olomouci a uvidíme, co nás dneska na cestě zpět z Moravy čeká. No my tady máme začátek v Hodoníně. Tak to nebylo vůbec špatné. Jeden Eurosprinter a luxusní pozdrav. Olala! Tak jedno kvatro do Břeclavy zpátky. Všichni na peroně jsou hluchý. No, my jsme v podchodě v Hodoníně a tohle si nemůžeme nechat ujít. Tuto malbu vytvořili v roce 2022 pro slávu města Hodonína. Pro slávu města Hodonína. Ano. Střední škola průmyslová a umělecká v Hodoníně a muzeum nadšeného dobývání a geologie ZS. Studentky Jasmína... A teď se na tobě zvědavej, Šimčo. Oberajterová. Oberajterová a Sara Berhelová a jejich pedagogové. No holky teda maximálně šikovní. To je klobouček. Já to ještě přetočím. Mašina, navštivte zoo Hodonín. Šimča ještě kouká na druhou stranu, tak já to taky přetočím. Výborně, a jdeme ještě dál. No ještě musíme se podívat semhle. Tady pan Kos řídí normálně páru. Šimčo, naši oblíbené okřídlené kolo. Nádherný. A tady ještě nějaký grafity. Jenom takový na pohodu. Moc hezký to tady mají. Takže to je všecko z podchodu v Hodoníně na nádraží. No a v Hodoníně tady máme rychlík Moravan. Je to Regio Panther dvojsouprava. Díky, ahoj. No vypadá to, že v Hodoníně se teda, je to Interpanter, v Hodoníně se teda zdravit chlapi nebo jej? Panter. Pak jsou takhle dva spojený. Jo. Tak ještě jednou z větší dálky, tady tato lensta fešanda. Jo. Tady je Šimča. A jelikož toho tady moc zatím nejezdí, tak asi počkáme na osobák a popojedeme směr Přerov. Tak náš vlak do Přerova přijíždí. Je to osobáček s nějakým lesíčkem nebo peršanem a my si s ním popojedeme směr Přerov. Jo. No, máme
dobrá, tak super. Je to syslík. Uvidíme, jaké je, ale to se teďko asi nedozvíme. Tak my jsme teď ve vlaku do Přerova, máme dostatek času, aby jsme točili z okýnka a něco tady přijede. Takže dvakrát vektron rakušácký a zase nějaký uhlí nebo či co? Ne, ještě to hned pověžet, možná i zapne. No a na naší cestě z Hodonína do Přerova osobákem teďkon vyjíždíme do jedné známé stanice a to je Staré Město u Uherského Hradiště. Takže já už to točím, kdyby se tady náhodou něco zajímavého objevilo. No já už to vidím. Šimčo, pojď se kouknout. Podívej se, co to tady je za jednotku. A deváckou. To už jsme někde Šimčo viděli, viď? Takže Staré Město u Uherského Hradiště. Je to možný, máš pravdu. A ten nedávno jsem přestal jezdit lejčka, si myslím. No hele, a tohle je konec Slováckého expresu. Má sice Luhačovice. Takže Staré Město. Jo. Tak už se rozjíždíme, takže já to točím. Tady Staré Město, tady furt jede ten Slovácký expres. Uvidíme, jestli bude mít nějakou lokomotivu. Nemá nic. Ještě se tady něco nasouvá, ale je tady. Takže jeden bílej vektron. A to bude asi všecko ze Starého Města. My jsme se teď rozhodli, že si uděláme ještě těsně před Přerovem. Šimča, co hlásí? Eso. Sem. Jo, tady ještě jednou a i lítám ze strany na stranu, ale už to asi bude všecko a jenom abych to dopověděl, my jsme se ještě rozhodli, že si tadyhle na téhle trati severojižní uděláme poslední zastávku, zkusíme štěstí, protože samozřejmě jak jsme odjeli z Hodonína, tak hned jsme po cestě potkali asi 3 nebo 4 náklady ve vlaku, takže zkusíme. Jeden jsme aspoň natočili a tak zkusíme poslední zastávku před Přerovem si ještě vystoupit, jestli bychom tady ještě něco... Jejda, na druhé straně Brejlovec. Jestli bychom ještě tady něco zajímavého natočili, než už se dostaneme na tu trať směr Praha. No a my na naší cestě po trati 330 přijíždíme do dalšího známého města a to jsou Otrokovice. Tady to vypadá, že nás bude předjíždět ten Slovácký expres. No takže Otrokovice a Slovácký expres nám sem přijíždí. Ten nás předjede teďko. No na výjezdu z Otrokovic. Byly ještě dva kocouzy, ale... Ty jsme nestihli. Tak Šimča nahlásil Hektora, máme ho tady. Jo. Ještě tak vidět, kam jsme to přijeli, Šimi. Tlumačov.
Tlumačov, jinak nikde nic. No je tady poslední větší zastávka na naší cestě po trati 330 a to je Hulín. Tady jsou nějaký specialitky, který si tady natočíme ještě rychle. A potom už bude stanice Břest, je to kousíček před Přerovem, tam my vystoupíme a zkusíme ještě nějaký pořádný pozdravy tady. Šimčo hlásí brejlovce, jdu na druhou stranu. No počkej, ale tamhle jsou ještě nějaký krásy. Jo, tam vždycky záleží, tak jak to se dá. Ty jsou tam vždycky záleží na tom, jak to by bylo. Nádherní brejlovci. Ještě stál, jsi stál. My už jsme tady totiž viděli, když jsme jeli sem, protože jsme jeli tím odklonem. A jsi stál Silvie. Hulín a ještě kocoura na konci. Ještě vám Šimča vidí prej kocoura. Tady. Kde? Tam vzadu. No, tak to já jsem prošvih. Zablokoval osobáček. Takže my jsme v Hulíně. A potom příští stanici už budeme vystupovat. A budeme kousek od Přerova. No a je tady další šutící zastávka v Břestu. Je to asi tři stanice před Přerovem a máme tady EC 103. Polony z Varšavy do Vídně. Varšava Vídeň. Díky. Děkujem. Trošku nám to tady seští. Směrem na Přerov, nádherná rovinka směrem na Břeclav tady, jak říkal Šimča, táhlý oblouk, který se mu náramně líbí. Slovácký expres, Praha, Vršovice, Luhačovice. No máme hotovou. Jo. No je to třetí vlak a ne. Je to náklad, PKP. Neskutečná paráda, závody nešly nahoru a PKP Vectron s prázdnýma autákama je tady. Něco tam telefonoval, tak to nezvlád. Máme ho tady. Pěkně sviští. Ty chlapi furt ten... Nebude, protože on taky telefonoval. Tak je tady něco kolem tři čtvrtě na jednu a Šimče hlásí specialitku. Strašně dlouho jsme si nebyli jistí, co to vlastně je. Ale je to nějaká specialitka. Má nás proti sluníčku. Uvidíme, jak to dopadne. A jde to pomalinkou. Ahoj. Tak aspoň nějaká mávačka. Sobáček. No je to první syslík tady na trase Přerov. Břeclav. A je to ten Péťa, ne? Já se Šimčo, jak se jmenoval. Petr. Petr. Ale asi to nebude ten náš mašin Fíra, co nás vez. Tak aspoň nějaká mávačka. Tak touhle soupravou my jsme jeli, už se otočila v Přerově a teď jede zpátky. Je tady osobáček Břeclav Přerov, myslím. Právě, Šimčo? Je to další zase z těch, co jezdí na Přerov.
Šimi, mám pro tebe skvělou zprávu, to je ten Machine Fira, který nás včera vez, akorát, že opět telefonoval. Tak už se snad dočkáme. A je tady... Bátory a jede u nás, pozor! Bátory, pozor! Maďarsko-Brest? No máme tady nečekanou lokomotivu, je to ČD Cargo SO. Jo. Druhý náklad. Skvěle, děkujem. Ahoj. No konečně nějaký fírové, který to baví. A Šimča. S Cargo taštičkou hlavně. No je půl druhý, tak jsme snad překonali tu polední pauzu a bude z toho něco. Jo, vidíme, uvidíme. Ahoj, děkujem. Cisterny ze Slovnaftu, tak to jedou až ze Slovenska. No pojďme na to, závody se nezvedly a máme tady jedno LVčko. A maminka, Evička nám konečně vysvětlila, co to je. Prej to znamená Louis Vuitton. Takže máme tady jeden červený Louis Vuitton. Ne, lokomotivní vlak. Lokomotivní vlak. DBčkový Vectron. Jo. No jo. Je jenom blikajda, ale to nevadí. Olomouc Brno. No, koleje už tady pištěj. Jo. Tak co, vykouzlíme něco? Prosím. Spíš ne. Ale lampa se tady. Lampa se tady kládí. No je tady poslední vlak asi v Břešti, my už se potom budeme přesouvat do Přerova a je to zase osobáček do Břeclavy. Břestu. Osobáček v Břestu do Břeclavy. Ne, z Přerova do Břeclavy, ale asi to je poslední vláček v Břestu. Dobrej! Tak to je náš marmaši chvíra, který už nás vez včera. Zapeklitá situace. Tady v Břesti, protože rychle. A je pryč. Takže to máme tady na rozlučku dva slovácké expresy a tamhle ten jede na stohavačku, no tak to je neuvěřitelné. A už to zvednul. A Praha, Vršovice, Luhačovice. Šimčo, ty jsi to nestačil nahlásit. Nicméně za 3 minuty je tady náš osobáček a my se přesouváme na další zastávku našeho moravského maratonu a tím bude, Šimonku? Přerov. Tak jdeme na to. Jo. No a my jsme v Přerově, obrovitánském to nádraží. Osobáček tady končí, my si tady uděláme chvilinku malinkou pauzičku. Tornáda. Šimča hlásí tornáda. Bača. To, co byla asi v tomto hodině, já jsem se vás chtěla zaparkovat. Bača. Uděláme si tady malinkou pauzičku a potom se vydáme do jedné speciální stanice. Elektrikáři.
Tadyhle vlevo myslím, že je vjezd do toho obrovského rangíru, tam někam ještě dozadu. Tady už nějaký zrzavělý vagóny. A tamhle už je nádraží. Šimčo, já vidím Pernerovku. Neskutečný, tamhle stojí holka. No ale ta je nějaká teda posmutněná, taková mi přijde. Jak to? Nevím, ale asi je v pohodě. Jo. Ne, snad je v pohodě. Takže Přerov, konečná stanice tady toho osobáku a my budeme vystupovat. Jo. A já tamhle vidím jako absolutní specialitku, na kterou se půjdeme podívat. Come on. Tak je tady další zastávka našeho moravského maratonu a je tady Šimi. Tornádo. No je tady tornádo, hlavně jestli nám nezablokuje dáme tu krásku, na kterou my se jdeme podívat. No ono nám ji zablokuje, já se z toho zblázním. No, my se tam doběhneme kouknout. No je tady něco, co jsme teda v životě neviděli a tím je tady ten famózní šestikolák. Jo. To je mašinka. Jo. Neuvěřitelná. To je ten vlak, jak jsme odjížděli, no. No tady stojí to tornádo, který sem zřejmě jakoby zajede a potom pojede dál na to. A tady máme nějaký kluky, nazdar, tak čau. No neuvěřitelný, ale tohle to budou ty dva rakouský vektrony, kterými už jsme viděli z vlaku. Šup, máváme. To jsou 100% oni. My jsme je viděli s nákladem. Díky. A teď se vracejí zpátky. No kluci točí taky už tady. No a hned tady máme v Přerově vláček, který jsme viděli nedávno. Regiojet Bohumín Brno. Je to on? Jo. Tak jsem. Možná slupaj. Nevadí Šimonku, nevadí. Tak je tady tornádo Sidolka, Šimča tam malilinko něco dojednal. Oh. Tak máme nějaký vlikačky. Děkujem. Díky. No a stal se nám tady takový malý šotosraz, takže jsme se s klukama domluvili. A vyrazíme společně do té Rokytnice. Tak máme tam mávačku v kabině. Lejčkovou. A kluci nás upozornili, tamhle vzadu je jeden přejezd. A těžko říct, co se tam objeví a jestli to bude vidět. Ty závory jsou tamhle asi pro to EP Cargo. Jo. Jestli to tam bude vidět vzadu. No bylo to pro něj. Jo. Už je tam. Tak jeden EP Vectron a my máme vyhlídnutý vlak 15.03 do Rokytnice u Přerova. No a já už to musím točit, protože je tamhle sice v dálce, ale je to ta naše včerejší večerní bardotka z toho Hodonína 100%. Jo. Z tý nic nebude. Bude. Myslíš, že bude? No tak málej, zkusí na to. 162.4, tak to potom zkontrolujeme, jestli je to opravdu ona. Nic.
Já myslel, že je to Bátory a on je to nějaká specialitka. Haló, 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 pozdě. A jo, něco tam bylo. Tak čau. A tamhle je ta pravá Bátory. No to se bude, protože tamhle už je pan Postunováč a ten jde na to. No takže bude přepřák, hustý. Počkej, ještě řekněte, že to pojede ta Bardotka. Tak to by byla raritka. Tak Krysa firčí pryč, ale nám asi za 2 minutky jede ten osobáček do Rokytnice, takže těžko říct, jestli se dozvíme, co ta Bátory dostane. A tady už je ten náš osobák, zdá se. Takže si popojedeme jenom kousíček jednu malou stanici do Rokytnice u Přerova. Děkujem. Tak jsme vykouzlili pozdrav a jdeme rychle do vlaku. No já už to nestačím z dálky natočit, ale Bátory dostala Retro SO z Břeclavy, no tak to je neuvěřitelný. My si tady dáme odjezd z Přerova a za chviličku tam budem. Něco stojí v oblouku. No já jsem to zase pustil, protože tady máme jednu Krysu. To bude nějaký Valašský expres. Tady neuvěřitelná trať, je tady 7 kolejí. A za náma je ještě v dálce, tam je nějaký Taurus asi s nějakou Krakoví, nebo Silezí, nebo něčím takovým, co asi jelo od Ostravy. A my už bychom tam snad za chvíli nějak měli vejít. No a je tady Rokytnice u Přerova a opravdu to byla Krakově a ta, co za náma jela na výstrahu. Je to tady teď hodně, hodně zasekaný. Děkujem. Krakovia z Přemyšle a za náma někde stojí Lejíčko taky. No abych na to nezapomněl, musíme pozdravit Toma a Tomíka, jestli se budou koukat. Protože nás inspirovali k návštěvě téhle skvělé stanice. No tak teď nějaký Lejíčko, před ním je Regiojet, je to tady opravdu teď ucpaný, takže je to všecko blizou linko za sebou. Děkujeme. Ahoj. No až se zvednou závody, tak my si půjdeme tamhle na druhou stranu, aby jsme dobře viděli do toho oblouku. No a v závěsu pořád ještě na stejný závody nám dobře známý Moravan, děkujeme. Tenhle jede právě z Olomouce do Brna. A závody jdou asi nahoru. Slovácký expres do Luhačovic tady. V Rokytnici. Děkujeme.
máme tady osobák na Přerov a kluci tam něco domlouvali. Olomouc, nezamyslit se. A máme tady pendolino do Ostravy. Pendolino zdá se staví v Rokytnici. No, on se nekoukal. Takže ty vlaky před Přerovem tam stojí. Mají tam stůj, takže Pendolino zastavilo taky. A proti nám je ten Valašský expres. Tuším, že z Půchova. S Emilem. No tak, Pendolino projelo krokem a tady máme nějakou obrovskou specialitku. No. To je roztomilé? Co to je? Avička říká, to je roztomilé, co to je? No co to je? No co tohle to je? No to je zase ten kartáč. Ahoj. Čau. A ještě k tomu jeden kocourek. Báječný. No tak Šimča, ten už tady mohutně šotí zase. Tak Lejíčko z Bohumína. Na Prahu. Děkujem. A za chvíli ještě jedno pendolíno. Tak další pendolíno, tentokrát na Prahu, ale to tady do kopečka, vždycky to trvá, až se ty vlaky rozjedou. Děkujeme. No, sedmička prof, a tuším, že. Tamhle máme nějakého malého šotokámoše a je tady Valašský expres do Půchova. Děkujeme. A tak v zádech máme RegioJet, ale konečně jsme se tady dočkali taky nákladu. S hrbatkou. No my stihneme možná i ten RegioJet. Ahoj! Bohužel ne. Tak kluci už se tady rozvěsili. Na zábradlí a máme tady jeden osobák, který tady bude stavět. No ale pozor! Jadviga! Veršin Jadviga, pak to je místní specialista.
Kluci se vydali až tamhle na začátek peronu na ten Slovácký expres. Díky. Novičko nejpacáka, dvojitá dávka pozdravu. No kluci jsou tamhle v úplných nedbalkách, ale oni vůbec nevědí, co tam na ně vykoukne. Já tomu musím jít trošku naproti. Já si myslím, že to je unipetrolácký elektron. Děkuju. Pěkně mu to tam... Pěkně mu to tam křuše. Už jsem ty kluky blázivý musel odvolat, protože tady je v krátkém závěsu další unipetrolácký vektron. No honem, honem, vy tam o tom vůbec nevíte, co se tady valí. Už je tu, už je tu, už je tu, mávat. Mávat a šutit. Další unipetrol. Tohle už se tolik nevydaří, ale to nevadí. Tak já už jsem šel tady dolů za klukama a vypadá to na náklady z obou stran. Jedna trojková uhelka. Ahoj. A ta jede pomaličku dolů zase na tu návěs, k tomu návěstidlu. A je strašně dlouhá. A od spoda se sune taky něco, ale uvidíme, jak to dopadne. Padne to tak, že ji teď uvidíme chviličku. Tak to je náklad, který nám tady zastaví asi ve stanici. Aleba ne. Vypadá to, že tam nemá stůj. Kluci, díky a čau. Tak zlínci kluci už jedou směr Přerov a my jim ještě zamáváme, jasný. Tak pan průvodčí už to písknul. Já to otáčím, protože kluci už nás opouštějí, jedou domů do Zlína. Čau, tady jsou. Je
Oni ne, se neukázali pořádně z okýnka, ale viděl jsem je, byli tam, Šimťo. Tak jsem jim mávnul ještě. A tamhle dole možná ještě asi nějaký Moravan, či co. Tak zlínský kluci už jsou pryč a my tady máme ještě jednoho Moravana a pak už asi budeme muset taky popojet do Olomouce směr domov. Jo, a pak směr domov. Ale děkujeme mnohokrát. Takže Šimonku, tohle je PKPčkovej bílej Vectron, teda Taurus. Taurus. No je to Taurus, my už jsme na druhé straně, chystáme se na odchod. A jeden z posledních vlaků. Přesně tak. Tak teď bychom prosili jen krásný pozdrav. Je. Moc prosím. Děkujeme. Díky. Ahoj, čau. No kluci, oba dva nás pozdravili, skvělý. Ostravana tady máme a za chvilku bude i z druhé strany. A Ostravan jde do Prahy, nevím odkud. Tenhle byl ze Žiliny, tam ten jel do Bohumína. Tenhle do Prahy, děkujem. Díky. Díky, ahoj. No tak konečně pořádej úsměv. A ještě bychom tady měli mít na programu Silesii a potom už snad přijede náš osobák a my půjdeme na naši poslední zastávku. A Šimčo, připomeň mi, kam, že to jedeme na tu poslední zastávku? Do Olomouce. Vážně? Ano. No tak dobře. A znovu Silesia z Prahy, teda z Varšavy do Prahy. V opačně, brouku. Varšava. Děkujem. To by mělo být asi zřejmě všecko, protože za chviličku je tady ten osobák. No já to pouštím, protože náš osobák... Šimčo! Je tornádo! My se projdeme tornádem! Kámo, co se děláš tornádu? My se projedeme tornádem! Tak to je neskutečný. Tak jdeme tomu sečíčku naproti, protože my jdeme tornádem do Olomouce. Ahoj. Tak my se blížíme k Olomouci a Šimča by něco nahlásil, já to zkusím natočit. Tak jsme přistali.
stáli v Olomouci. No tak my začínáme poslední část našeho moravského vlakového maratonu a musíme se podívat tady v Olomouci do týlenství před nádražní haly, protože to je paráda. No a jdeme na peron, něco tam hledat. Tamhle nám hnedle pádila nějaká specialitka, Šimčo. To je podle mě. Buď to malé, já se musím kouknout nazadu. Není to nějaký Lego? A podle mě to je Lego, nebo jestli to je 794, jestli si dobře pamatuju, tak to je slančený Efišlunt. Ne, neuvěřitelný. Každopádně tamhle to je směr, odkud my jsme přijeli, to znamená směr na Přerov. Tamhle ještě hromada nástupišť takových bočních. A když já to otočím, tak tady je potom to hlavní nádraží. Tamhle vypadá, že je to naše tornádo. No a tamhle to je potom směr už. Praha. Asi Česká Třebová, Praha nebo či co. My tady máme asi hodinku. Šimčo, promiň, že tě přerušuju. Ono nám to jede zpátky, jo? Tak pojď na to kouknout. Jeď blíž. Máme něco málo po čtvrt na sedm a my bychom měli použít Silésii někdy 20.03. To je poslední spoj, který můžeme jet, aby jsme se nějak dostali vůbec do Prahy, takže máme tady necelý dvě hodinky ještě. Co tady tahle ta mašinka tak asi může dělat, čověče? To je na posun, to vím. Myslíš, že se s ní tady posunuje? Jo, na posun. To je na posun, jasně. Tak z řada 794. Tak to je ten Efišunter. To je nějaký zmenšený Efišunter. Jo, Efišunter. Efišunter. No hele, on... No je to, čověče, možný. No tak tohle co je, ano, jdu na něj, Šimonku, takže tohle co je posunovací mašinka, ne jak známe třeba z hlaváku, že tam jezdí žehličky, tak tady jezdí tohle z toho. Šimča nahlásil nějaký ESO. Ono nám jde se. A jede někam úplně bokem. No lejíčko, čověče, je totiž tamhle ještě. Kde? Ne, to je kamu. To není lejíčko. Co to je? No. Ten se nám schová tamhle někam dozadu, bohužel. No, to jsou tady věci. Tak už jsem si vzpomněl, i ten vlak, co jsem neviděl, co je, tak to je štádle. Tak to je štádle. Tak Šimča si vzpomněl, tohle je Slovácký expres, jo. Který my necháváme odjet. Ještě si tady dáme šocení do 8 a pojedeme domů nejspíš teda Silézí. Yes. No je tady panter nezamyslice Kouty nad Desnou. Kristýnka, myslím. Ta
Tak počkej, kouknu ještě Šipčo z druhé strany na toho Regio Pantera, jestli tam nebude mít. Z téhle strany nemá. Tak asi Kristýnka podle mě. No a samozřejmě, že měl Šimča pravdu, takže jsme to dohledali a ta lokomotiva je 794 a je to Efficiander 300 a je právě určený pro takovouhle lehkou posunovací službu. Tamhle se nám posunuje nějaký ESO. Šimču, mám pro tebe jednu kvízovou otázku, dočkáme se tady nákladu. Dočkáme, jo? No tak, paráda. Tak co si tam jede pro nějaký vagónky? A ten malý Efficiander, ten tam pořád stojí. Tak to je to tornádo, který nás přivezlo, jede zpátky do Nezamyslic. No a my tady za chviličku budeme mít veliký překvapení. No Šimčo, tvoje odpověď na moji kvízovou otázku byla správná, protože odjelo tornádo a je tady normálně metránc. Jo. Děkujem. Díky. Ahoj. No i s úsměvem a mávačkou, to je paráda. No a tady je to veliký překvapení, protože tady nám zadýmal ČD Brejlovec. Děkujem. No tak. Luxus. Dobrý. Tak, kluci jsou pryč a tamhle máme nějakou specialitu. Sice se nám schová. Ale zase vykoukne na chviličku. Tak po té vložce, která nesnesla odkladu, kterou jsme museli se Šimonkem tady vyřešit, je tady hrbatka s nákladem, ČD Cargo. Je tady prototyp. Jejda!
Je to možný, Šimčo? No tak to bylo řádný. No tak konečně se nám rozjel tady ten přístavkový efišandr. Se jí trošku rozjel, ale on nám tam zmizí za tyhle ty vagóny. On někdy zase vyjede. On podle mě si pojede ještě pro tyto dva, že to nějaký zpěšný nebo rychlý. Uvidíme, že my si mezi tím dáme, řekl bych, asi Moravana. No Šimčo, my máme zase neuvěřitelnou kliku, protože ten efišandr tady nacouvá k nám. Jo. Tak to je neskutečný. Tak máme ho tady, efišandr 300. Ne, on je tam schovaný a kouká na druhé straně z okýnka. Ale třeba se ještě vrátí. A podle mě si pojede pro tyhle dva vagóny. Ano, ty dva. Nebo pro tamty. Uvidíme, Šimčo, až tady nějakou chvilku pobudem, tak on z toho něco vyrobí tady třeba. A něco z toho. Tak efišandr se nám vrací, tak co? Děkujem, ahoj. Čau. No já to asi rovnou otáčím, protože tady je ten opavan, který už si tamhle mával. Čekal tady na něj tak... Je to pro něj, je to pro něj. Ne, ale na druhém nástupišti. Na druhém nástupišti. To je přesně tady pro něj, Šumonku. A Morava na něj čekal, aby mohli lidi přestoupit, takže tyhle ty dva vláčky nám teď odjedou a my musíme jít kontrolovat, jestli se dostaneme domů. Jo. Ale to je až na druhém nástupišti ta výstra s tím má ještě nějaký esíčko vzadu. No tak pan Fíra byl za roletkama, takže nás neviděl, ale my si tady dáme toho Moravana ještě. Furt to nemá připravený. Efišandr se vrací, ale máme tady toho Moravana. Jo. Jejda, tam zase něco pán dělal. Efišandr tamhle zase něco popotahuje. No je tady EC 112 Silesia. To my ještě nepojedeme, my si počkáme na Valašský expres. Děkujeme. Jako ten Valašák bude mít číslo 120. Ano, EC 120, Valašský expres. Tím my pojedeme. Ano, Šimčo.
Tak zrovna to specialistka. My jsme trošku zadejchaný, protože tady krátíme čas se Šimonkem závodama po peronu, ale to jsou ty elektrikáři s tou specialitkou, co šutila maminka Evička. Jo. Když jsme byli řešit ty neodkladné záležitosti. Jo. Brouku, a co je to tamhle? Ne. A kvatro. Kvatro. No je to kvatro. Kvatro. Já jsem zapomněl po druhý. Volí kvatro. Není to rakvička? Jo, rakvička, díky. Já nevím, já si je furt pletu, ale možná, že je to rakev. No zase tady máme osobáčka. A pak nás čeká tady Slovácký expres. Už to bude jeden z posledních vláčků, který my si tady dáme v Olomouci. Dneska, Šimčo, máme na ty Slovácké expresy trošičku smolíka. Jo, hodně smolíka. Dneska jsme nedostali snad ani jeden pořádný pozdrav na Slováckém expresu. No je tady nějaká extra specialitka. To není kravka. To je nějaká dvojička. Tak podvorka nebo špageta. Je to tak, Šimčo? Bohužel jsme stranou. Dvě ponorky. Jedou něco někam dělat. No, je zhruba 8 hodin večer, my sedíme na nádraží, hlavním nádraží v Olomouci a končí se náš moravský vlakový maraton. Šimonek se tady dělá nějaký úpravy, zdá se. On si asi potřebuje nadat tu kapucku. Výborně. Máme za sebou 2 dny putování po Moravě a točení vlaků. Já to jenom v krátkosti zrekapituluju. Měli jsme tam Břeclav, měli jsme tam Hodonín, měli jsme tam Břeš. Břešť? Strašný to slovo. Přerov, Rokytnici u Přerova a nakonec jsme skončili ještě tady v Olomouci. Šiminku, povídej rychle nějaký svůj největší zážitek, aby jsme si to nějak všecko ještě připomenuli a nějak se s tím báječným výletem rozloučili. No, všechny vlaky nejlepší. Všechny vlaky nejlepší, no tak to máš výborný. A já si tak troufnu tipnout, co maminka Evička tamhle, když jí ukážeme trošku a nebude schovaná za tou kapuckou. Tam měla nějaký svůj nejlepší zážitek, jaký? No mně se líbily ty bagy. Je taky. No, jasně. Evička zabudovala s tím, že když jsme byli se Šimčou v nedbalkách, tak nám nahlásila Belgičanky z Břeclavy. Jeden něco šedivýho. Já musím říct, že já jsem byl taky asi nejvíc spokojený v té Břeclavě, i když to tam s těma rakouskýma fírama nebylo bůh ví co, ale nakonec jsme si tam užili i pár pěkných pozdravů. Takže, to je asi všecko. Sláva Šimčo Moravě. Jo. A všem moravským vlakům, sláva všem moravským i rakušáckým machine feedům, který nás pozdravili a udělali nám radost. Jo. A budeme se těšit zase na příště naší vlaky. A zdravíme kluky ze Zlína. Jo. A zdravíme kluky ze Zlína, kteří si tady s náma udělali takový malinký šotosrázek. Jo. Tak jo, takže mějte se krásně, díky, že jste se koukali a čau. Ahoj. Čau. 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 Šimčo, můžeš to vypnout. Ano, čau. A hned, co jsme vypli kameru od rozlučky. Tak je tady drobný bonus. Jo, tak se ještě elektrikáři. Konečně, to je velká. Ale oni tam něco diskutují o živě. A máš s sebou i nádherný jeřábek. No a my už jenom čekáme na Valašský expres, který nás doveze do Prahy. Do Praha, hlavní nádraží. A ještě uvidíme, jestli pojedeme odklonem
přes tu Libici a tak dále. Jo, a jestli se bude dát otvírat okýnko a bude nějaký vagón starý, tak to natočíme už na z okýnka Libici. Dobře, Šimčo, jestli bude něco vidět. Jo. No my si tady natočíme... Vodosový náklad. No jasně, my si tady natočíme rozlučku a máme asi 10-15 minut do odjezdu a já říkám, já bych si přál ještě nějaký náklad. Tady ho máš. Díky. Ale bude to asi jesíčko. A jak jsem to dořekl, tak se za náma na návěstíhle rozsvítilo volno. No a samozřejmě tady máme ještě pendolino, to si prostě taky nemůžeme nechat ujít. Šimčo, jsi ČD Cargo taštička vybavený? Ano. No tak máme. Máme tady ČD Cargo esíčko. A jsem tady byl, ty rysu kam, to musí být rysu. Jestli to bude ještě vidět. Tamhle jsou šotí maminka, Evička. Tak to není rysu, bohužel. Máme smolíčka, ale ještě za tímhle s tím nákladem s kontejnerama je pendolino. Jo. Tak pendolino odjíždí směr Bohumín, teda Ostrava a Bohumín. Tak budeme mít na ně štěstí. Děkujem. Díky. Ahoj. On nám blikne nahoře. Bliknul nahoře, jasná. Trojka dřímal. Tři dřímal. Skvěle, Šimčo. Trojka dřímal. A měli jsme i profu dneska, že jo? Jo. No náš Valašský Express. Náš Valašský. A slovenský jesíčko nás potáhne. Jdeme na něj. Tak my máme 23:54 a je tady poslední noční dobřichovický bonus na závěr naší cesty. Šimča už si schrupnul ve vlaku a sbírá poslední síly. Dvojčka jesíček a nějaký uhláky. Je konec, Šimčo, zvládli jsme to. Čau a dobrou. Dobrou. A dobrou, eď se. Kuky mám, tašku mám. Všechno máme, už jdeme do auta a dojedeme domů. Čau.